Protože mě obližou, víš? Co jsem ti řekla, co máš dělat? Tak mu taky něco řekni, Eline, jak svině. Dělej. Ne, ty vole, to je opravdu podporáčný. Proč? Já se si nevím, kde byla tým vlaka.
Proč mě trpasík pořád otravuje? Vy to máš špinavý jako svině, provostudu, nebudeš to mít takhle. Musíš zavolat svým tátu nejdřív. A zameteš ten koberec. Já se docela těším, až budu zítra ve škole. Já tě nedivím. Já věděl, že se mě klid. Dělej. Nechtěpej! Dělej! Zajděte! Vypadni! Ty nejsi. Nebo! Já zvalil!
Já tady já von tě nevychovám. Ale já svoje mám. Nenormální, protože se o tebe nestará, ty parchante. Rosteš jako dříví v lese.